Dámy a pánové, tady je Ludské, to nevítám vás zpátky u hry 8 noc. A proč se k této hře opět vracíme? Protože vyšel nový update s číslem 2.9 a s ním nový 8 noc. Tento update se jmenuje The Omicron Breach a jeho číslo je 2.9, což znamená, že se blížíme k 3.0, což by mělo být podle všeho ona slibovaná kampaň pro 3 hráče, kde se dobíjí základ na Starostor. A tenhle ten nový 8 noc vlastně tak trošku je spojený s tou základnou Starostorm, protože ta základna je určená k tomu, aby vytvářela portály do jiných dimenzí, a protože tu základnu nikdo zapnul, tak ona vytvořila malou trhlinu, kterou do dimenze, kde se odehrávají 8 noti, vlastně tím pádem se dostala do téhle dimenze naší NIPS. Tak se jmenuje nový 8 noc, NIPS. A co teda NIPS umí? NIPS je takový specialista, jako stejně jako všichni 8 noti, který vyšli společně teda v DLCčku Starostorm. NIPS je pouze pro majitele DLCčka Starostorm, který přidává strašně moc věcí, doporučuju si ho pořídit opravdu. Těch věcí je strašně moc. Pamatujte, tohle je Hronimo, o kterým se tu bavíme, a ne EA. Takže si nemusíte dokupovávat každýho hrdinu za 999. A NIPS, jak si můžete všimnout, má podobnej, pod health barem podobnej bar, další jako má Penny, který se nabíjí tím, že do něčeho sekáte nebo dáváte damage. U NIPS je to, ono se to jmenuje Frenzy, čili ano, nabijím si to, ale po chvilce mi to zmizí. A na rozdíl od Penny, pokud nemám nabitý ten Frenzy, tak i tak můžu používat svoje schopnosti a tak dále. Co teda NIPS umí? NIPS má schopnost, kterou jsem si pořídil, zkoušel jsem, jak to funguje. Orb of Omicron. Je to něco jako teleport u Sentriny, kdy vy můžete takhle vypustit orb a on se chvilku znáší na místě, vypadá jako ta víla z Legends of Zelda, a potom zmizí. Vy ale v tom, v té chvíli, kdy je ještě aktivní ten orb, tak se můžete teleportovat na jeho místo. A ještě ten orb tím pádem vybuchne. Takže vy se přenesete a dáte damage. Což je docela hodně dobrý, podle mýho. Tak, co tady máme jako upgrade tohle orbu? Je tady, že... Jo. Takže pokud si koupím tenhle ten upgrade, tak dostanu to Frenzy plný, takže budu mít jako bonus do damage už hned jakmile jako se teleportu. Další, že orb doletí dál, což je podle mýho taky hodně dobrý. Klasika, větší damage. Tady, že pokud se teleportujete, tak vás to, vaše nepřátelé to přitáhne k vám, což je hodně dobrý, protože NIPS je bojovník na blízko. Pak tohle mám zavřený. Ano, natáčím. Děkuju. Ano. Další, co pak to je? Jo. Teleportuje to? Ježišmarja. Jo. Aha. Pokud použijete tohle, tak vy se nebudete moc teleportovat, ale zmizí cooldown na ten orb, takže vy máte takhle díky tomu útok na blízko. Což je docela dobrý, jako je to dobrá alternativa. A tohle, když se teleportujete a ono to bouchne, tak zpomalíte všechny nepřátelé v rádiusu výbuchu, což je taky dobrý. Další je Fire Breath, je to nakonec NIPS je drak, že jo? Tak to by bylo, aby neměla ohnivý útok. Takže, co vlastně teda ten útok dělá? Dává to damage všem, co logicky stojí v tom ohni, ale připoutá to NIPS na místo.
Čili je to dobrá kombinace s tím orbem, kdy vy můžete vypustit orb, teleportovat se a rovnou spustit oheň. Což je hodně dobrý, zvláště v té kombinaci, kdy ten výbuch toho orbu přitáhne k vám vaše nepřítele, takže je rovnou tak, že můžete spálit. Tele oheň tuším, že má různý bonusy, když má větší bonusy, když máte všechny staky toho Frenzy. Takže Teleten, Darkenstone a... Opravdu Darkenstone. Hobbit! Tohle se skvěle doplňuje, podle mýho. Další... Co pak je tohle? Nižší cooldown, klasika. Že oheň... Že... Tohle, pokud tohle vám nepřipomíná, tak se určitě kouknete na jak vycvičit draka. Docela slušný range. To zvyšuje range toho ohně. Pak tohle odkaz na pálku od runy samozřejmě. Tohle je štít, když chrlíte oheň. Tohle... Co pak to je? Jo, proti 8 nautům větší damage a tohle je damage overtime, jakože nepřátelé začnou hořet, že jim to dává nějakou damage navíc, i když už nechrlíte oheň. Tak a tady je na normální útok, vylepšení, co pak to je, rychlejší útok. Nižší cooldown na orb a ohnivý dech, což je taky hodně dobrý. Jo, a tady tohle prodlužuje dobu, pokud máte nabitý frenzy, jak dlouho vám to vydrží. Skroču, ne Pikachu, skroču. tady další větší damage, pokud máte nabitý ten vztek, ten frenzy. Pak tady heal, pokud máte nabitý to frenzy, tak vás to healuje, což je docela dobrý. Chtěl bych to vidět v praxi, protože nevím, jak moc to bude overpowered nebo ne. A tohle je... Aha. Dragon frenzy when you have no stacks of frenzy. Aha. Takže pokud nemáte žádný frenzy, tak vy tímhletím... jako normálním útekem můžete stanovat vaše nepřátelé. Což je hodně dobrý. Tak a pak už jsou to jenom klasický víc zdraví, heal, Wraithstone, že dostáváte víc zdraví od krytrů, Piggy Bank a Stormstone Statue. A Nips má speciální boty, který zrychlují, tuším, že jenom o trošku, ale za to dělají to, že za ní takhle... že za sebou zanechává takhle plamínky, který dávají damage. Což je podle mýho hodně dobrý nápad, nakonec je to drak, že jo. Tak proč ne? Vidíte? Sice ne moc, ale může to odradit nepřátelé, aby vás pronásledovali. Což je podle mýho hodně dobrý. Nevím, mně Nips vyhovuje. Jako je to docela zajímavý 8 not, líbí se mi, že opět Ronimo vymyslel něco novýho. Tohle říkám vždycky, ale jsem za to rád, že Ronimu se jako sice, že se daří. Poprvé jsem si sice nemohl nějak moc představit, jak tohle bude fungovat a jsem si rád, jak to bude fungovat normálním, jako normálních zápasech. Ale zatím, co jsem slyšel, je všechno dobrý. A samozřejmě, jak si můžete všimnout, tak Nips má double jump. Tak. A co ještě přišlo v tomhletom updateu 2.9? Přišla samozřejmě Snips, její nová skina, která je úžasná a kterou si určitě časem pořídím. Je to He-Man, je to parodie na He-Mana a je to Battle Nips a He-Zurian, který přidává na hřbet, který sice odstraňuje křídla Nips, ale přidají na hřbet malýho Zuriana, což je takovej malej emzák s mečem a oni navzájem se hádají furt, takže je to jako kdybyste měli dva
osmnoty najednou, což podle mýho by bylo superový, kdyby byl takový osmnot. Vím, že je to jenom detail, že by se jenom jako takhle jako mluvili mezi sebou, ale bylo by to zajímavý to takhle mít, jako je třeba, já nevím, dvouhlavej ogr v Dotě a podobně. Mně by se to líbilo. A tady samozřejmě Skrýlator, ten už ve hře je, ale je tohle spojení jako teleseriál je naprosto výborný, určitě vám ho doporučuji. A tuhletu skinu si určitě pořídím. A co ještě přibylo, je novej announcer, to už jsem říkal vlastně, ne vlastně ještě neříkal, to video ještě nevyšlo. Wraithlord Scoop, to je vlastně skina pro Scoopa, která mění i jeho hlas a oni Ronimo udělali i k němu speciálního announcera. Takže pokud chcete, aby vám někdo, kdo má podobný hlas třeba jako Overlord, prostě takovej temnej, prostě je to černý rytíř prakticky, tak aby vám komentoval hru, tak určitě. Mně by asi nejvíc vyhovoval tenhle ten dokumentarista, to by se mi hodně líbilo. Pojď ten, Suzy možná, uvidíme. A to je asi všechno, co přináší tenhle ten update. Co ještě přináší, ale to tady nebude ukázaný, protože to je hodně speciální, je nová skina pro Scoopa, taková bionická, tady je, na obrázku ji můžete vidět, která udělá takovýho holografického Scoopa. Ta skina je hrozně dobrá, mně se strašně líbí, ale je vzácná a dá se získat pouze jenom na nějakých eventech. A teď ji třeba můžete získat, pokud budete na PAX East, což bohužel nebudu, ale kdyby se mi podařilo tuhle skinu získat, tak bych byl hodně šťastný, protože vypadá zatraceně dobře. A líbí se mi, že tyhle speciální se drží jednoho tématu, že jsou to většinou ty bionický a že je to jako... Když se to vezme, tak ve Heroes of the Storm je něco podobného, že jo. Tam máte třeba jako rytíře a tak dále. A pak máte nějaký master verzi a to máte různý jako vylepšení, jako mechanický pařáty, různý neonový světýlka a tak dále. Prostě vím, je to jenom detail, ale mně se to líbí. No nic, dámy a pánové, to by bylo všechno, co se týče updateu 2.9. A u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton a prozatím čus. Shiny sword.